Nejdřív jsem se trošku vyděsila, samozřejmě člověk se vždycky vyděsí, když dostane pozvání do takového pořadu a řekla jsem si, že to musím zvládnout, ne? No, moc nemám a bude v tom asi moment překvapení, tak snad nebude moc velký. No, vařím já samozřejmě, protože musím vyzkoušet všechno do těch kuchařek. Kdybych to nevyzkoušela, tak nemůžu dát. Takže pořád vařím, pořád testuju. Když je to hnusný, tak to do té kuchařky nedám a když je to dobrý, to tam dám. Já mám spoustu kuchařek a už tak jako i mý kamarádi všichni vědí, že když něco mi mají dát, tak mi vždycky dají kuchařku. Takže se to pořád množí. Takže kdybych měla uvařit všechno, co mám doma v těch kuchařkách, tak nedělám nic jiného. Já zase někdy chci dělat něco jiného. Jo, těším.